Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Zaklínač 3 Divoký hon. Dáme si teda takový ten úkol pozvání od Kay Romance a promluvíme si s Kay Romance. Výborně nazváno. Tak, tady asi pravděpodobně nebude. Pravděpodobně bude tady. Tady, hele někde. No ale vážně, Geralte, půjdeme přes střechu, no to je nápad. To je ale velmi, velmi, velmi dobrý nápad, Geralte. No, můžeš už spadnout, jasně. Tak, tady mají dvíř. The rats, why did he need them? Že Plenty rodents. nemáš tu něco, Better to have stuffed them with a poison or crushed them into a pulp with a shovel, but no. Vypadá to, že to máme nějaký přízrak, Kira, nebo... what are you doing? Geralt! You gave me quite a start. But nay, the magi says bring me rats and healthy ones. Not something the cat dragged in. This the lamp from the elf's hideout? And what's this about rats? Nothing important. I'll explain later. Now tell me, to what do I owe the pleasure? Říkala jsi, že na mě máš prosbu. Mentioned you wanted something from me. I did, and still do. The cursed isle on Lake Windama, you've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that haunt it. They claim none who go there return. How'd it come to be cursed? That's what I don't know. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Serard, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. Met their end there. It was a massacre. So, will you please help me lift this curse? You're so good at these things. Okay, no. All right, I'll help. I knew you'd find it irresistible. Naturally, you'll need to sail to Fyke Isle. Fine. What then? Well, the spirits who wander the isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm sure. Jak se s tou lampou zachází? How's the lamp actually work? I mean, do I just rub it or do I have to do something magical? You needn't even rub. Just place it where you find bones and hear whispers. I suppose I should warn you. It might not be the most pleasant experience. Figured as much. Tell you all about it later. Maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a Xenovox. It's a bauble that will let us speak over some distance. You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. Okay. Vyrážím na vrchní ostrov. I need to know anything else before I go? No, that is all. Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Fyke Isle. Just be sure to come and see me afterwards. And Geralt. Thank you. No tak jdeme na ten vrchní ostrov, sakra, najít tam nějaký nějaký smysl. Babelcovy stopy u posvátného stromu. Tak já můžeme vypadnout. Podívám se, kde to je. Kruce, nevím to daleko. Ale pravděpodobně to ani nebude asi ten ostrov, nebo co? Najdi pomocí jak nějaký smysl Babel se vystoupil posvátného stromu, jasně, že to nebude ten ostrov. Na ten ostrov se asi budeme muset přijít potom. Říkala se kde ostrov, mě se to nespletlo něčím. A vezme to zkrátka, asi jsme si mohli vzít klepnu. Proč ne? Oni sakra, to by vážně tam byl asi dřív. Jako Geraltovi, s Geraltovýma nohama. Rychlíma jako, no tak radši si pojedeme tady s ním, hele.
Vydá, máme jedr s cestníkem. Počkat. To jako bylo všechno. Už by zajímalo to, že jiný úkol. Takže tohle ale nepojdem dělat, tam už by zajímalo ten vlkodlak, už můžete vidět. Myší věž, to si dáme. To bude dobrý. A když tohle máme z krku, to je docela taky, no. Tak podíváme se tam, kde to je rychle, v rychlosti. Se tam portneme asi rozcestníkem a uvidíme. Ha? Ale jsme ve Velenu, že jo? Jo, ale... Kruci, no. Jo, je to přímo někde, někde tady je to. A je to někde nějaký rozcestník. No. No, bude to nejlepší vzít cestou s koněm. Tak, pojď sem klepno. A můžeme vyrazit. No tohle bude dlouhá cesta, opravdu dlouhá, ale tak... Když už to je vyžádováno. To pivec, ano, to tu rozsekáme. Takže z něho potřebuji možná. To by se pak mi na něco mohlo. Ale sakra. Tak, pojď sem. Vy mi tu problémy dělat nebudete, já mám teď ještě meditaci. A tak ti si vážně nedají pokoj, no tak pojď sem. Je to sakra hodně, je to level 9, no. A máš to. Tak, prohledáme to tu. Pořad příšery, no, kost příšery, no, že bych to nějak extra potřeboval, se říct nedá. Ale zuby. Ještě tady máme asi jednoho. No tak. Ty jsi mě chtěl sakra vys. Ty jsi mě chtěl napadnout tajně, jo. To je od tebe ale vážně nedělá. A nic, výbory. No takže z toho nebude nic. Tak rychle zavoláme asi klepenu. Jen co si. Hodíme meditaci o hodinu dopředu. Spíš čas, kroci Geralt, takže tě to furt baví meditovat, i když my to přeskakujeme, ale ty bys tak medituješ. Tak vám si sranu, a to je jedna. Tak, najdi si sebe předostat na vrchní nos. Dá, tohle je ten vrchní ostrov. Určitě mi zase to pivec. A tam je lud, no to jo. To je vodnice, sakra. Hej, ale... Výborně. A hned mám bláto na hlavě. Výborně. Přesně v pravou chvíli. Jsme hodně. Tak, prohledáme to. Já tady mám to prohledat. Já. Tak a ještě a tady to máme stříbrná rouda, kořené řemínky, to je přesně takový to složení na ty meče, topařské rukavice. No, se hned můžeme potom podívat, jen co si asi trochu zaplavem. Počkat, kde máme, jsem podívat na mapu, kde máme. Ale jo. My půjdeme hned tady, protože já bych to asi vzal cestou po moři, to bude vážně zdlouhavý. Asi tady nejde meditace, co? No vydá, bude meditovat ve vodě. Výborně. To ti pomůže, Geralt. Dobře. Tak nemůže. Tak si jenom vyjdeme na souš. Zameditujeme se, jak se nám hezky dobíjí život, kdyby jsme potkali někoho.
Sakra, ale ten topik čím mozek má se nestali. Tak, tady sedíme tu meditačku krátkou. A zaváláme si klepno. Výborně nahoře klepno. Jseš dole, jo, ty jsi to nevyběhla, no, to je jedna. Nasedneme tady, běhne tady, ale ne, vlky ne. Teď rychle toto běhne, jak se s nimi musíme setkat, protože vlky a z toho nic moc není nikdy. Počkej, ale teď. Jo. Go. Ne, já už to vidím. No to bude ale problematické sklepnout, vyjedeš tam. A no, výborně. To jsem si mohl myslet. A tady bys to mohla sakra vyšplhat, ne? Hej, klepno, to si děláš. Ano, je to tam. Tak jo. Jsme nahoře. Já vážně tady nepotřebuju být, nevím ani co to je, ten otazníček, takže půjdeme. Se to takhle, až já se musím podívat, jestli se to nedává. Jo, jasný. Tak jdeme asi. Tak musíme jít tam, hele. Tam vidím asi tu myší věž. Pravděpodobně. Já dostal dobře. Splendid. I shall contact you again soon. Co to? Wait, this Xenovox. Can I contact you with it or is it one way? To jsou to píšci. One way only, I'm afraid. You'll have to trust my feminine intuition. Your what? My feminine intuition. Wonderful. Kdo to sakra? Ohnivci. Are you on the aisle yet? Does the Xenovox work? Can you hear me? What? I can't hear. Naschledanou. Great, broken. Tady musím být ohnivec. Ohnivci. What did you say? There's some interference. You must be very careful. A vypadá to, že jich tu bude docela topivci. A sakra. A není jich tu málo. Nech mě do... Tady to máte. Tohle vám patří. Tak jen si to seberu, kamaráde, něco. Dobře, nemůžu. A věda už zase. Zase, krci. Ne, já to mám vážně dneska štěstí, ale z něho aspoň něco je. To byčí moze, já výborně tohle potřebuju. Když nahradu i ty, tebe se to taky týká, sakra. Tohle ale není možný, tolik těchhle tam, těch... To je jedno. Tak, můžeme jít. Toč je tam i další topy, věc říkej mi. No, to je ghoul. Výborně, a zrovna jak jsem u něho, tak nemám. A jich to bude asi víc. Vážně super. No, tak vypadá to, že stihneme jenom myší věž. Myší věž. Zrovna nemám igny, když to jsou vážně ty důležité. On se léčí sakra ještě. Winds howling.
Tak a tady to máme asi nějaké prskoma těma zaklínačskýma smyslema, protože... To bude těch potvor vážně dost, tak vidíte tu minimapku, kolik se jich tam hýbe. To se ještě pořádně užijeme zábavy. Tak to byly ty teďka tím ohněm a ale ještě to zdaleka není konec. Tak teď si jenom pozbíráme tady ty větičky od ní a použijeme je za klinické smysly. Ještě když to jde, tak se to hodíme tu meditačku. Mohli jsme se to hodit na ráno, ale nevím, jak to bude sakra. S někým, kdo asi bude právě prvé z té věži, ale ne zase. Ach a já, no tak jdeme ani. Vodí se. Super. Aspoň z něco máme. Aspoň jedna dobrá zpráva pro nás a jdeme na ten úkol. No, tak na tohle budeme potřebovat tohle. To vypadá to, že to budou přízraky. Place is full of rats, as many dead as alive. Think they're feeding on. You needn't leave the detail. Peasants didn't come here to ask nicely. Blood. Many must have died here. Da tak čuká, čuky čuk. Ještě tady se prohledáme. Tady se budeme muset jít tady. Nemohli bychom si nějak... Tady jsme jednoho tak viděli právě, že? Rich folk. Ja. Rich folk. Rich folk. Dow will ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let them out, maybe. Like to die of hunger if we leave them there. I'd sooner burn the vermin. Releasing them's not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for them. Clever little bastards. Clever than you. They seem sluggish to you. Got the mange, maybe? Oh, and that stench. Tak. Vyda získáváš zkušenostní vody. Tohle to tu prohledáme. Ještě tady a ještě tady. No dobrý, Geralt, to už to můžeš schovat.
Protože není to ještě videa. Razavě, já jsme si teda prorad, že? Tady nic nenajdem. A zase půjdem nahoru. Co tady sakra budem dělat? Tady můžeme použít tu lampu. Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse. Head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now. Sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Too quick a death they gave him. Should have been made to suffer. He's not the end of it. Sons can suffer for him. And the daughter. To the top! Ah, další zkušenostní body. Je vlastně ne, my si chceme nechat tu magickou lampu. Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head. But one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants, they're through the door in the tower. Další zkušenostní body. Tak, Geralt, už to může schovat. Kde půjdeme teď? Jenže už jsem je všechny našel, není to ještě nějaká dolní chodba? Protože my tu máme něco... My tu máme něco udělat. Proč je tady něco? Ne, to já už jsem si myslel, že... Ta věda. To by se vážně... Kdyby se vážně hodila, aspoň máme tu magickou lampu jako světla. To je taky hodně dobrý. Ale my jsme to všechno prošli, ne? Všel ještě tady je něco? Tak jsem vážně něco to, ne? Víte, to už je to všechno prošli. Co máme sakra dělat? A tady je co? Ven nemůžem. Počkej. Já to potřebuji ještě prohledat. Geralta nemusel sotrovat tohle vážně, diskotéka, jo. Tohle je myší věž. Zamčená, tak se ještě podívám teda na vrch. Jestli náhodou. Když jsme ale tak robili, tak co? Tak ještě jeden schůdek nahoru. A tady jsme asi nebyli. Tak to vyzbíráme. A vidá, asi to máme, použít magickou lampu. Gold! Piles of it! I won't do the dead any good now, will it? Stranger is still here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Anyone there? Who are you? No, takže já.
No tak ale sakra. Já už se chci počkat. Počkat. A vydá, mistrovská sada pro opravu zbraní, no tak to jo. Takže záložit nemůžem. Leda tady. Ale dál už jít se v sakra, nemůžem už teďka vážně vůbec. A vyjde, ještě tu vedou schody na vrch. Ne, nepadej, Geralte. A ještě jedny schody, haha, tak to... I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Then you've not reached the highest level. Look for a passage. Someone dragged something across the floor. More dragged it from one wall to the other, repeatedly. I enjoy that touch. A věda. Tajný průchod, jak říkala. Looks like a laboratory. Pretty well equipped too. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? Jsem zaklínač. Ale mě se bát vážně nemusíš. Don't be afraid. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? No! They came to rob and kill! They thought us rich, believe we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said everything would be all right. Ten lektvar, co to bylo, nebo co se stalo pak, a spíš se tam je. What happened then? Fear. Terrible fear. I feared the men who approached, but I also feared the potion drinking it. Didn't trust the mage? In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham. He called to me. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... Did they hurt you? They gripped my arms. Tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then nothing. Poisoned. That how you died? No, for I later awoke.
I was alone, it was dark. Only there were rats everywhere. Dozens, hundreds. And I couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. All over me like insects. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach. They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? Já ti mohu pomoci. How can I help you? A curse born of hatred binds me to this place. Only love's power can hope to lift it. But who could love a race? And your beloved, he dead too? Grim. No, he lives. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the isle. Kledba je zaměřená na tebe. As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest, should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? Dobrá, udělám to. Fine. I'll talk to Graham. Where will I find him? He lives in the village on the lakeshore, yet what if he's forgotten me? If he loved you, he'll remember and want to help. He said he would always love me. Go to him. Make haste, please. Tak jo. Zanes Anabelky Grahamovi. Protože jako to jsme vzali, jo. To je výborný. Tak a rychle dolů, a rychle dolů. Tak jsme tady z téhle věžičky. Výborně, vážně. Meditace, sakra, kdyby jsme se rozsekali, no tak nevím. A tak už bych ani neriskoval ty bitky s těma topivcema nebo ohnivcema. Jestli nás rozsekají, tak to bude průser na světě. Tak. Doufám, že si správně pamatuju cestu. Sakra. Kde se šlo teď ven? Že by to bylo jedno patro nahoru? Teď ty vážně netuším, to zkusíme, no. A tak přežijem to, ne, Geralte, já si myslím. Tak jenom meditačku, tak. Se podíváme, jak je to daleko. A, já to tu střihnu a budem tam, jak tam budu prostě, tak to zase pustím. OK, tak jsem tady, jak jsem slíbil, tak jsem dodržel a uvidíme. Hej, hej, hej. This be why you've been following me. Co jsi chtěl po Grahamovi? Proč si tak nějak padá? Just wondering what you want from him.
from Graham. Me? Didn't want nothing. It's his mother be worried about him. Been locked in his hut since he came back from the Isle. Talks to no soul. Love's misery curdled his brains, I reckon. You won't be as cocky once the Baron's men whip your heart. I want to talk. You're deaf, damn it! I told you. Who are you? Byl jsem na vršním ostrově, sakra. I've been to the island. I know what happened there. What do you want of me? Jsem tu kvůli Annabelle. Want to talk to you about Annabelle. Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. What happened on Fyke Isle? You gotta tell me. Where Millie, Finch, and Faulkner, they rallied the men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the noble. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me since I sold them fish. They forced you to go with them? No, I saw my chance in it, for Annabelle and me to flee. But it all spun in a chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. First, then she drank the poison. Mage must have gave it her. I ran out the tower hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. It wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. But that means... is she... you said you spoke to her? Spoke to her ghost. By the time she awoke, tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. You mean... she was alive the whole time? Can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... Annabelle needs you. Her soul will only find peace if you help her. But what can I do? It's too late. Bury her bones. Annabelle should be laid to rest by one who loved her. It's the only way to lift the curse that holds Fyke Isle. There's a... her bones... yes. Give them here. And leave me be. Řekni Keře, že chci základbu z vrchní ostrova. Věda, věda. Tak já jdeme jí to rychle víc. Ukaž, jak je to sakra daleko. Rychle. No, je to docela daleko, takže... Já to zase střihnu, až to rychlosti jen. Tak OK, jsem tady. Sakra, ještě tam potom, jak jsem odešel od toho jejího muže, no tak sakra, tak furt ta svítila nějaká ta značka, no tak jsem se tam šel podívat. No kruci, jak jsem to otevřel ty dveře, no tak tam mě vyběhl nějaký přízrak, tak jsem rychle zdrhl, pak jsem tam šel znova a už tam nikdo nebyl. No ale každopádně teď jdeme za Kejrou. Která má dveře přímo. Přímo, to musím ještě najít. Každopádně rychleji to jenom, rychle se s ní promluvíme. A potom už tuhle epizodu musíme rychle ukončit. Sakra, dělej. Geralt, just when I was starting to miss you. Dobře, podařilo se mi sejmout klepu. Fyke Isle is free of its curse. And you withheld this news until now? Why? I gave you a Xenovox. But the curse, what was its source? The dark spell clung to the spirit of Annabelle, the Lord's daughter.
To free her and the Isle, Graham, her beloved, had to help me. So it ended well. I lifted the curse, so the island's clear. Annabelle's soul is free. Thing is, turned out she's a pesta. Graham's dead. And you failed to notice. You're losing your touch. Be that as it may, Fyke Isle is free of its curse. That's important. I'm almost inclined to say good work. Dobre, co chci dělat s tou lampou? The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore, given the eye's been cleansed. I actually regret not going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now. All right. Time I was on my way. Perhaps you'd stay just a bit longer. There's... What is it? Could you see what happened? The package... Sakrále. Proč mohl by se podívat, co se stalo, ten balíček je... Sakrané, vážně, teď už nemám čas. Oh, you're definitely. Já musím přeskačit i tyhle ty dialogy, takže když can't promise you anything. That is all I ask. A je to. Tak, kurňa, ale už musíme rychle najít dveře, teď nestíháme. Dobrý, takže. Ask a service of the Witcher, the Pelamost. A witcherly service, that's to say. What do you need? A man. Forefathers he. Pomůžu ti. Same. You not. Okay. To si když tam vaše stupněta. Tak, a potom sice mu pomůžem, ale teďka já už to pro dnešek ukončím. No takže, tak jsem soccer potáhl. Takže díky moc za vaši velkou podporu, za každý like, za každé slednutí a to bude pro tento díl tak vše. Tak lidi, čaute.